Krásný areál národopisných slavností byl poslední majovou neděli provoněn sladkým popcornem, všude se ozýval dětský smích a veselá hudba. Již po 11. se proměnil v kouzelné místo plné zábavných stanovišť, jak pro ty nejmenší, tak starší děti. Ty bezesporu letos nejvíce uchvátil Zorbing, který si tu mohli vychutnat jak na souši, tak na vodě. Zábavné odpoledne zahájila břeclavská taneční skupina NCOD, která se specializuje na street dance. Již tradiční odpoledne věnované zábavě pro ty nejmenší organizuje Mateřské centrum Slunéčko. Dnes se nacházíme na dětském dnu, který pořádá Tvrdonice. Dětský den v Tvrdonicích má velkou tradici, letos se pořádá už 11. ročník. Pořádá je místní organizace Mateřské centrum Slunéčko pod organizační ještě spoluprácí místních motorkářů, podruží Riders a dobrovolných hasičů. Skákací hrad, chůze po laně, zastřílet si lukem nebo foukačkou, udělat si první tetování. To je jen stručný výčet z mnoha zábavných aktivit, kterými se tu děti mohly zabavit. Pro ty nejmenší byl k dispozici dětský koutek se skluzavkou a osvěžením v podobě nafukovacího bazénku. Ty odrostlejší děti nejvíce zaujal Zorbing jak na souši, tak ten na vodě. Já jsem byla tam na těch bublinách. A jak se ti tam líbilo? Dobře. A jak se tady líbí tobě dneska? Dobře. A co se ti tady dneska nejvíc líbí? Tyhle bubliny. Jak se vám tady dneska líbí? No tak je to dobrý. Co už jste vyzkoušeli, co se vám tady nejvíc líbilo? Tak já jsem zatím vyzkoušela jenom tu lanovou tu. A teď chceme jít na ten skákací hrad tam a potom budeme asi do těch koulí na vodě. Je to tady super. Co se ti nejvíc líbí, na co se nejvíc těšíš? Asi na vodní Zorbing. Odpoledne plné zábavy mají na starosti především členky Mateřského centra Slunéčko a jeho organizaci za těch 11 let pořádání zvládají opravdu bravurně. Také letos chtěli program trochu odlišit a dopřát tak dětem porci netradiční zábavy. Letos se děti můžou zúčastnit a vyzkoušet si nové atrakce, jako je za námi aquazorbing nebo i bodyzorbing. Je to takové malé lanové centrum. Dále si děti můžou vyzkoušet střelbu na terč z foukaček nebo i z luku. Kreativitu si můžou vyzkoušet tady v malé drátenické dílně. Chtěli jsme to udělat trošičku jinak, ať každý rok se děti můžou těšit na něco nového a dnešní doba nabízí tolik nových možností a atrakcí, tak proč jako nevyužít i tady a nevyzkoušet, aby to nemohli vyzkoušet i naše děti. Vrcholem dne plného zábavy a zajímavých aktivit byla přítomnost zdejší jednotky dobrovolných hasičů, která dětem udělala největší radost tím, že se díky nim mohli vykoupat v pěně. Samozřejmě, jaká by to byla pěnová koupel a zábava bez pořádné sprchy, takže tu dobrovolní hasiči dětem také dopřáli. Jak se ti tady dneska líbilo, co se ti nejvíc líbilo? Mně se nejvíc líbilo, jak na nás říkali vodu a v pěně, teda. A ještě tam pak ty demoliční derby, jinak všechno super. Líbilo se mi nejvíc ty koule. A pak jinak se mně ještě líbila teď ta pěna. Mně se líbilo asi nejvíc, jak jsme byli tam na vodě v kouli. A byla jsi v pěně, byla jsi potom osprchovat? Já jsem se nebyla osprchovat, ale byla jsem v pěně. A líbilo se ti tam? Jo. Mateřské centrum Slunéčko působí ve Tvrdonicích od roku 2005 a dnes je navštěvují maminky s dětmi nejen z Tvrdonic, ale také z Kostic a Hrušek. Dětský den jsme poprvé pořádali v roce 2005. Přišla s tím paní Alma Ciprisová, která založila Mateřské centrum Slunéčko na podzim rok předtím. A původně jsme to chtěli pořádat s mateřskou školou, ale potom z toho sešlo a vlastně v tom roce 2005 poprvé jsme to tady v areále pořádali my sami. Úplně vlastně bez nějakého programu, jsme měli různé stanoviště, děti sbírali si bordíky, potom si nakupovali v obchůdku. Už si přesně nepamatuju, jestli fakt tady nebyl nějaký klaun, ale myslím si, že ten první rok určitě ne, ale bylo to určitě tehdy už úžasné. Obec se nám pomáhá v tom, že teda nám zdarma pronajímá tady ten nádherný areál. Dává nám dotace každý rok, takže my ty dotace z větší části použijeme vždycky na organizaci tohoto dne, protože potom ty další roky už jsme vždycky si zajistili nějakého, buď to kouzelníka, nebo já nevím, zpívající tetiny tady byly, klaun, který děti bavil, takže to stalo nějaké peníze a to jsme hradili tady z těch dotace obce. Svůj den děti oslavili za doprovodu hudby, kterou zkušeně mixoval DJ Budín.
Zatančili si, pobyli na čerstvém vzduchu v krásném prostředí plném zábavných atrakcí a kromě nových zážitků si odnesli také dobrý pocit z příjemně stráveného odpoledne.